Stovky tanečníků se během uplynulé neděle představily v kongresovém centru Aldis na regionálním kole Czech Dance Masters. Nádherné kostýmy, skvělé taneční výkony a ohromná vášeň pro tanec byla v hradeckém Aldisu cítit na každém kroku. Máme tady všechny tanečníci z východních Čech, od Zušky až po ty profesionální skupiny. 1600 tanečníků se zúčastnilo vlastně tyhle soutěže z Královéhradeckého a Pardubického kraje, takže neuvěřitelná účast. Akce probíhala pod taktovkou hradecké taneční skupiny T-Base a její lídr dokonce sám přiznal, že úroveň tanečníků je rok od roku mnohem vyšší. Jde o to, že se začíná tancovat teda už opravdu v útlém věku, což se mi teda strašně líbí, ta dětská kategorie je opravdu jako našlapaná a ty děti jsou technicky, když si to vezmu před 20 lety, jak jsme možná tak tancovali my a oni jak mají už ty základy a ty informace mají samozřejmě daleko dostupnější, tak opravdu tancují skvěle a já si myslím, že ta úroveň je obrovská. Jako když se sami podíváte, nebo když se někdy na nás někdy někdo přijde podívat, tak ty pohyby někdy vypadají až neuvěřitelně, že jsou vůbec možný, jako skoro až jak ve videoklipu. Ti nejlepší z regionálního kola postupují na mistrovství České republiky.